Zjevení Panny Márie 3. prosince 2011, kostol svätého Štepana Krále, Modra, Fatimská sobota. Drahé deti, láska je láska a víra je v lásce a v Pánu Ježiši Kristu přes Fatimskou sobotu i v iné dny prítomná v tomto chrámu skrze Pána a víru v jeho lásku ukřižovanou. Amen. Vieřte, že i dnes pijete a jíte Eucharistii na oslavu Boží. Vieřte v jméno Páně i v jméno jeho matky. Dejte jí více slávy a cti a věřte, že dnes je tu a miluje vás. Dobře pamatujte na víru a lásku církve i Pána a ta ať vás vede dál. Já jsem byla tady a viděla vás. Maria Evie 3. prosince 2011, Modra, Fatimská sobota. Drahé deti, věřte, že Pán miluje vaše srdce i slova, pokud jsou milé v lásce. Věřte, že tresty jsou zde v tomto životě a modlete se za moudrost, aby vás doprovázeli dál. Věřte, že moudře rozhodnete nehřešit. I já jsem nehřešil. Věřte, že vám dá moc skrze bohoslužby a poutní místa vyhnout se pokušení. Věřte a modlete se za víru katolickou i jinou. Ježíš Evie 3. prosince 2011, Fatimská sobota. Modra. Předrahé děti moje, věřte, že Pán přinesl na zem i víru i lásku. Věřte, že Pán hodnotil vaše srdce a vede vše dobrým směrem. Pán se postará o všechno a vy nevíte jak. Věřte a milujte ho vroucněji i jeho matku Pannu Márii Bohorodičku a matku vás všech svou bohoslužbou a přítomností v chrámu Božím v Eucharistii, kdy jen můžete s čistým srdcem nebojíte se ďábla. Já jsem věřící a miluji Modru i vás všech, co Pána vzýváte z čistého srdce a máte lásku k Panně Marii. Věřte a namočte do její lásky i lásky jeho lásky. Gabriel Evie 3. prosince 2011, Modra, Fatimská sobota. Drahé děti, věřte, že je zde i Panna Mária i já, svatý Bernard, a vím, že mě milujete vroucně i ne, proto čiňte pokání a věřte, že tety nejsou vždy v pořádku a bojujte o víru církve. I já jsem bojoval. Věřte, že Pán brzy zařídí vše tak, aby se dařilo jen jemu a ne ďáblu. Věřte. Svatý Bernard Evie 3. září 2011, kostol svätého Štepana Krále, Modra, Fatimská sobota.